No, tak co, jako, budete držet hubu, jo? Jo, Havi, tam nejste. Ahoj. Čus. My jsme kapela Unrated. Právě nahráváme svůj první desk. Nechcete slyšet nahrávku. Myslím, že to zní docela dobře, začnu můžete těšit na ostatní pecky. Čím se stavte na CS a takový věci. A pohoda, že tu bude určitě střelka. To by vám mohlo zatím stačit, pokud chcete slyšet víc, tak si potom pořiďte naše CDčko. Ahoj. Ahoj. Nemám parátu.